Jo, Rable, my jsme se ještě spolu nevyřídili, jak na konci první epizody se nám pokoušel v tom vlaku ujet, jo. My s Wolfem tam společně kooperujeme. Teď jsme tu stejně skončili spolu, takže já myslím, že je to jedno. Rable, ale víš co, tam jde o ten úmysl, tam jde o ten úmysl. Jo, Wolfe, prosím tě, ty si vypni telefon, jo, protože si potom na půl hodiny odběhneš a budeš telefonovat se svým milovaným miláčkem Strikem. No problém je, že ty říkáš vždycky ne, jenže no to pak dopadne, že jako jo, no. Tomičku, v 11 večer opravdu už nevolám s lidma. Wolfe, já ti nevěřím ani ucho mezi nosem. Říkal vždycky jazyk mezi očima. Já jsem toho napovídal. Jo, ale kdybys byl o 30 roku starší, tak se mě i líbíš. Och, milvky. Okej, už mlčím. Tomíku, já nechci, abys mlčel, já chci, abys byl normální, toho chci tolik. Ty, slyšeli jste to všetci, ta historická hláška. Wolfe, já chci, abys byl normální. Já se tady koupu, hygiena je důležitá. Jak se pod tím to protáčí, Alex? Pěkné. Tady jsem už v životě nešel, tady si dájí, to si děláte prděl. Hoši, že nenajdete. Oh. Rable, já se topím, pojď mě vytáhnout. A já se skovávám, chlapci. Rable! Baywatch, viděl jsi někdy s tím Davidem Hasselhoffem? Rable! Vidíš, Wolfe, spolehni se na tohle člověka. Nikdy se topíš, tak tě z té vody nevytáhne. To je ale sráč. Tomíku, tady se dá jít všiml si... What the fuck? Protože Rable, rašuje někdo zase, že jo? Nedával tam někdo antiraš? Tomíku, neříkal jsi něco s antirašem? Ne, já jsem říkal, že tam antiraš dávat nebudu. Udělal jsem tři kroky, který jste mohl udělat taky. Rable, udělal jsi o tři kroky víc, než ti bylo povoleno. Tome, dívej se, jak zachází tvoje pošta česká pošta s tvým balíčkem. Ují. Já se teďka nechám věci doručit tím gejsem. Jo, já taky jedině pepel. Jsou mnohem lepší, protože ti je zavolají. A daj ti vědět, že tady budou ne jako pošťák. Ne jako pošťák, co ti přijede k baráku, zazvoní a okamžitě utíká a ujíždí. A jenom co otevřeš dveře, tak vidíš, jak to auto tam jezdí, zajíždí za tu zatáčku. Do auto, me dívej se, České dráhy, mi České dráze, Česká pošta. Užíme, nikdy nepojedu. Jo, však České dráhy, čekej dlouho, čekej dál a podobné. Komu si můžu stěžovat? Já jsem si natočil z Českých dráh video, takže děti, čekejte video. Já jsem s dráhama každodenně jako co to jde. Rable, no, ty Rable, už jsi zvykl, víš. Že ty jsi v civilizované části společnosti, víš? Tome, ne, ale chápeš, že Rable si prostě chápeš na to zvykl, Rable, já jsem byl na to taky zvyklý. Pak jsem objevil ty Vogotino, ta je vlastního auta, že prostě ráno vstaneš a řekneš si tak a teď pojedu, víš, a nemusíš si říct píčat o půl sedmé, nejede vlak, tak musím vstávat jako kot dřív do školy. No jo, jenže když někoho přijedeš, tak to je na tebe. Když někoho zabije řidič, tak sice budeš mít asi nějaký trauma, ale aspoň nebudeš trestně stíhán. Já jsem říkal, že jezdím vlakem, ne s nějakým magorem, co vraždí lidi. Ano, tak jako to je rozum, že nemůžou jezdit každý 10 minut, jak mi to vyhovuje. Ježišmarja, se tomu omlouvám. Ale spíš myslím, že nemají jako nějak výrazný zpoždění tady. To, co já jezdím. Tam pospícháš? To? Nebo co jako děláš? Ne, já tady likviduju tyhle hrozby, kterým tady čelíme. Oh. Oh no. Tome, víš, co se mě právě povedlo udělat? Já od Zobajna přitáhnu granát zrovna v moment, kdy explodoval málem za tebou, takže jsem tě zachránil tím, že jsem k sebe přitáhl Zobajnu v granát, vole. Ale já si toho vážím, děkuju. V pořádku, Tome, já jsem velice rád. Děkuji, Rable, děkuji, Rable, počkej, ne, Rable, jdeme dělat speedrun tactics, jdeme udělat tady skip, jo? Pojď to naskládat a jdeme přes plot. Ty počkej tak, ale to je sprdě, to zkusím, ukáž. O co, že tam bude neviditelná zeď? Ne, pojďme, fakt, dobře. No však jo, však, co si myslíš, že tady dělám? A já k tomu ještě bych nejradši pustil takovou klubu spad a mát, víš? Víc práce, jo? Promiň, ne, jakože, však já to nosím barely. Víš, dobře, a taková no, ta hudba z toho. Ne. Hudba spad a mát. Ty. Chlapci, nechci nic říkat, nebyl tady náhodou gnom? No jasně! Odnesem ho dokonce, ne? Jo? Tak jo, ale Rable, neseš ho ty. No to tak. Já se na to klidně hoši, jakože to... Člověče, my kdybychom měli být architekti, tak něco postavíme a do týdne se to celý zboří. To je v pohodě. Rable, to nemá žádnou stavební integritu tohle. Ale je tam... Ano, integrita YouTube, Wolf a vydírání fanoušku. Ano. Oši, já jsem asi blbý, já na ten tady pacil nemůžu přijít. Tady je někde drát.
A mám ho nějak napojit, já nevím, kde je ten drát. Ne, ještě ne, ona tě ho schodí potom, Alex. Wolfe, ty děláš, jako kdybys tuhle videohru nikdy nehrál. V tom hrál jsem to v roce 2007. Wolfe, mně to je jedno, ty jsi ten, co si vždycky pamatuje totální pitomosti, tak si prosím pamatuje tohle, jo? Od té doby chci mám starosti zprasit to, že 10 let, co jsme hráli tu hru, bože, my jsme staří. To je hrozné. Už je 10 let, chlapci. Ale jako když zkusíš něco hodit přes ten plot, tak tě to nechá, jo, tak jako nevím. Tome, já tady říkám, jak jsme staří. No, co máš zase za problém, Ježíš, to je s tobou každý problém. Tome, probírám tady dnes, jak jsme staří, to. Rabel tady stojí a rozbíjí tady pět flašky, ty vrchu ozeď gramitikanem. A Rabel tady, já tu filozofu Rabel o životě, a Rabel stojí a hele, ono to jde rozbít. Opět život stojí na hovno do té doby, než všichni umřeme. To je paráda. Jo, na ně to fakt hodila. Hele, se, to mé rádio. No. Gaga. No. Pěkný, no. Asi glitch, no. Asi jsme nezaplatili včas účtenku za kabelovku, člověče. Kurva, mena, říkal jsem zaplatit účtenky včas. On nás si musí koupit tohle, tady na zdi. Trambol, hezky. No to je prezident. On vyhrál. On vyhrál, no. Všichni z toho jsou nadšení, člověče. Včetně mě. Ale problém je, že ty nevíš, o čem meleš, víš? Tome, dívej se na to, já jsem myslel příběh. Kombajn zvolili ty vogo Trumpa prezidentem a všichni z toho mají prdel. Ježiši, Wolfe, buď ticho. Mlčím. Ježiš, fuj. Oh, Černoch na mobilu. To je Morgan Freeman. Oni na konci to jsem vám říkal, ty jsi teďka zmiňoval ten kabel. To jsem vám říkal, jak jsem si vykopnul omlem USB kabel sportu. Ne? No tak já jsem si omlem vykopnul USB kabel sportu. Ono to z toho portu část nějakou vnitřní vyrvalo. A teďka, když do toho portu něco zapojím, tak se vypne počítač. A když jsem ten port... jenom ty. No jo, ale když jsem ten port chtěl přelapit, abych do něj něco omlem nestrčil, že jo? Protože většinou, když do něčeho omlem potom něco strčíš, tak potom platíš děti. Ale to no, mě jde o to, že jo? Jsem na to myslel. Já jsem to přelepil páskou, jenže jsem si nevšiml, že ta páska byla hliníková. A když jsem to na ten port přiložil, tak ono to na mě hodilo jiskru a počítač spadl do modré smrti. Takže mám teďka tady otevřený elektrický proud v počítači. Čili v podstatě, jenom se snažím říct, že kdybyste mě neslyšeli, tak mě to tady celý schořelo a jsem dead. Jo, přesně. Chápu, víš, co to se stává takže... prostě jednou za čas, tomu se nevyhneš. Okej, tak jo, takže Rable, potom ty opíšeš dále. Jsem si nepamatoval, že tady tak slyšně jak vy, tak obrazovka. Ne, Rable, ale to je revoluční styl cutscene. Víš, to je ve kterých se sice můžeš hejbat, ale nemůžeš jej nějak přeskočit. Máte titulky? Ne. Já taky ne, no. Já jsem Wolfe, si tak nám vysvětli, co se tam děje, když nemáme titulky. Dobře, takže teďka právě Eli řekl, že dostal výhodnou nabídku od telefonního operátora a řekl nám, že pokud nezískáme ty Vogo do 10 hodin ty Vogo 2 miliony korun a nedoneseme mu je včetně tohohle trpaslíka, by the way, v tom trpaslíkovi je totiž kokain, tak ho zabijou. Takže my teďka vlastně jsme v roli ruských mafiánů, kteří musí donést Elimu tady trpaslíka s kokainem, víš, aby ho nezabijou. Já se na něco ptal. Wolfe, dovedeš číst ruský runy? Jasně. Štál zej, suka blíjač, ekorašovíjač. Víš náhodou, co tam to píše? Počkej, Rabel, hned to bude. Jenom ta... Jočně se zabugoval Brom. Jenom to vyhledáš na Wiki, je mi to jasné. Ne, počkej, co Rabel hledáš, tell mi, kde? Mě spíš fascinuje ta židlička tam. Rabel, kde? To nevíš, Ježíši, Wolfe, tady, kurva! Já to mám na low detaily, závoda, Nobertova, nějaký závod, Rabličko. Hele, co se nám ale povedlo? Tady koukej, mezi ty šutry. Ili mě právě pochválil moji kávu. Prosím tě, hoď se offline, nebo tady budeme do rána takhle, protože budeš furt odbíhat. Neodbíhám. Počkej, já tady jdu vyřešit pucl, na které je potřeba chlapci, akorát moje inteligence. Chlapci, já nechci, jako víš co, Tomíku, to tady rozebírat, jo, ale prostě ta hra je nechutně rasistická, to nebyl černý headcrab, jo, jak to napsalo Synergy, ale to byl afroamerický headcrab, jako. Wolfe, já ti asi afroamericky dám přes držku brzo. Pojď. Jo, to je Hunter ten zvuk, kdybyste to nepochopili, jo? Jo no, z Left 4 Dead, bacha na smukry, někde tady taky budou. Ne ten z Left 4 Dead, ale právě tady ten, já jsem je teďka študoval. To jsou totiž jak kdyby polorobotičtí lovci. Wolfe, prosím tě, ty nic neštuduj, protože jestli ty budeš potom těma tvojima studiema někoho učit, tak to dopadneme hůř než teďka s tou naší generací Y. Tome, ani se nám zdá trošku, že rašuješ, Tome. Ne, ty nerašuju, teď jsem jenom tam, kde vy nejste.
Tome, ale tam už je teďka, já jsem viděl teďka scénu vlastně zvenku, no, právě s Hunterama a teď tě... Netučím, o čem mluvíš. Teď zabijou... To jsou spoilery, nespoiluj mě to, já to hraju poprvé! Okej, okay, promiň, no a Alex má právě po vejčincích a nebude moct mít děti. Ježiši, Wolfe, je ti 12 let. Ne, ale říkám jenom pravdu, teďka Wolfe, jsem stažil domů. Wolfe, na nich jako robotický, když jsou to jako strajdři. No říct, oni jsou to, oni jsou ti synky, oni jsou umělí. Oni nejsou lidé. Oni jsou vyloženě, podívej, oni mají půlku těla robotického, půlku hmyzí. Jo, takže to je taková ta míšená, ta rasa. Ano. Já jsem se řekl, že Antony jsou teďka s náma, oni už chtěli zapít. Ne, to je jenom Strike tam povzdálí, stojí za AWPčkem. Ty se máš ovládáš řekla... Já už nevím, co mluví ze jazyk, ale latinský fakt neumím. Já ovládám kameru? Ne, nemůžem, nebo, jo, teď hledáš kameru. Tak a teďka jde i live. No ne, můj logo... plán je, že jeden z vás dostane záchvat, odpadnete a nebudu se s váma tady muset plahočit. Aha. Jej, ty logo by to vyřešilo, ne teďka odborní na výživu. Ježiši, Wolfe, hoď se offline, pro boha. Ne, já jenom říkám... To je nehorázný, to je neslušnost, to je jako když při snídaní máš telefon v ruce. Ne, já jenom říkám, co by udělal Ili, protože Ili je teďka výživový poradce, takže on by Alex teďka doporučil dietu, ano by to... Proč po mě střílel ten Vortigant? Ježíš, protože zachraňuje tvůj ubohej, tady bezcenný život. No to chápu, ale on není bezcenný, já si ho vážím. Wolfe! Ano? Pojď si se mnou dát pivko. Okej, okay, už jdu. No, na tebe asi zbyl jenom teda nějaký čistící prostředek, ale tak nebuďme vybíraný. Na zdraví. Na zdraví, tady Bombay. Dívej se na to, vidíš toho borce, co to předtím vypil tady před náma, dívej se, jak dopadl. No jo, děcka, nepijte tak alkohol, počkej, Tome, počkej, neberte Tome, drogy. Tome, počkej, teď ho musíme pohřbit, tak. Opět odvez mě, otlač mě. Okej, okay. Tak prej to prochází skrz tvé tělo. Ježíš, odtlač, no. Normálně si za to stoupni a hezky zlatýma českýma ručičkama. Tome, víš co, já si dám bylídlo a je to vyřešené. To je nějaký ten Pure. Pure, ano. Já jsem dělal takhle, abyste mě otlačili, víš, ono to jde trošku. Fakt. Ale no, vidím, že na vás hol není spolek, takže... Vy jste mě tady zamknuli, ne, dobrý. Tam jsou tři páčidla, paráda. Já myslím, že jich tam je tolik, kolik je hráčů, technicky. Jasně, au. Aha, my máme ten defa. Problém je, že musíme vzít všetci to, aby no se jo, to... Au, aby se nestraťme to odsechlo... Nestraťme k doma! Ne! Není jestli nahoře, jsme že toho hulvát a ztratili, jde on za náma, propadnul náma, dolů. Viděl jsi ho? Tady. Okej, okay, už ho nikde, spustím s rukou miláčka mýho. No prděle, to bylo tak těsné. Všechno mě vyděsili. Teď jsem se málem posral. Level change. No otázka je, jestli se přenese do dalšího levelu, víš? 100% mělo, to je probakaná hra, to mě vůbec nekrašuje. Tak já jsem se načel zatím, takže... A kdo paráda nikde? Ach, počkej, jak ho musíme nahradit, na tohle, teď tohle je náš nový gnom. To je dietní gnom, víš, to je takový ten ripov. Wolfe, ber gnoma, dělej, tady. Počkej, a kde je? Tady, nevidíš? Jo, aha, jo, to hlavně je přesně ten gnom. Jo, jo, jo. Hrble, ty špíno. Ty špíno. Ty velezradče. Tak, počkej, Tome, tomu osladíme. Pojď sem, ty svině. Oh! Oh, ty čur... Rable. Já jsem myslel, že táhneme za jeden pro vás. Ne, že ten pro vás, omotáte mě kolem hlavy a oběsíte mě na něm. Počkej, pojď sem, kde jsi, ty svině malá, pojď sem. Wolfe, jsi opatrou, vejš. What? No počkej, ale aha, nemáme gnoma, kde jsi ho nechal? Kurva. Tady. Oh. On se zabije sám, já chtěl zabít, až přijede a on se zabije sám. Ježiš. Ty. Oh. Ty, pojď sem, pojď sem. Já jsem jenom viděl tvoje tady vláčný tělo, jak spadlo zabij dolů. Zabij ho, kurva, to mě zabij. Nebudu ho zabíjet, už takhle tady je krve prolitý dost. Já jenom počkám, až tenhle blbej Xindl se jede dolů. Hop. Tak. No, teď jsi se zlomil nohu. Tabla, vezmeš gnoma. Tak. Jsem jim tam doručil, víš, za celku ziky. To je v podvodu, mě to teleportuje, já jsem chtěl, aby to tam Rabel seskočil a sám to tam vyčistil. Máte gnoma? Počkej. Jo. Kurva, já jsem... Double, já tě chci zabít a za tebou jde zrovna skurvený Antlion a trefí tady Skandliona místo tebe, do prdela. Neopravdu chápu, že ho chci zabít a ještě mu tím zachráním život.
Prostě za ním se spavne Antlion. Pak, co si člověk neudělá, to nemá. Wolfe, děkovat mě nemusíš. Pořádku, děkuji ti. Oh, jdeme hrát Minecraft, koukej. OK. Já si tady stoupnul do Minecraftu. Počkej, to mě, slyšíš to? Jak tady jsou larvičky. Jo, dobrý. Tady jsou larvičky. To jsou pijavice, co okrádají naši ekonomiku od zácný peníze. Kurva. Ow. Tady je ten černý afroamerický headcraft. Pamatujete si, jak jste museli... Ty malý šmejdi healujou, že jo? Toši, tento zvuk uměl udělat úplně dokonale kámoš na střední. Wolfe! To vrčení těch pijavic, nebo teda těch čuráků malých. No takový ten kámoš, co je imaginární, co si vymýšlejí šílený lidi, že jo? Já jsem úplně normální, Magor. Pamatujete si, jak jste museli zabít všech 333 těchto zmrdů? Pamatuju se, jak jsem to nedělal, protože nejsem naprosto šílený. Já se přiznám, že já ale jsem Magor. Ale já vím, akorát o 333 stříbrných stříkačkách, co stříkají přes 333 stříbrných střech. Tomíku, Tomíku. To je kulolam. Já jsem, ale víš, co je vtipné, že ty to zmiňuji, že já jsem se díval na nějaké video, jak se snažili vlastně říct ty hlavolami, piča, jazykolami, Angličani, Američani a tak podobné. To bylo vtipné docela. No jo, ale prosím tě, to jsou blbci, oni to neumělo. Rable, co se ti stalo, ty jsi zakopnul? Troška. Zase ti to spadlo, Rable, asi vítr, co? On má hod problémy s balancem, no. Já, že se rechci, už jsem no se... No ne, jak mu tenkrát ve Vietnamu hodili tu cihlu na hlavu, tak od té doby to nikdy není jako dřív. Počkej, to po něm hodil strajk, než byl v tom Vietnamu, se mě zdá. Tak ve Vietnamu strajk takovýhle má, jeskyně má prolejzal taky a lovil Vietcong. Zeptám se blbě, už jak se dá šerovat ta zbraň, Gčkem nebo čím to bylo? Wolfe, neptej se mě, Wolfe, hele, já jsem našel flashlight. Wolfe, levím tlačítko na myši. Okej. Okay. Okej, počkej, Rable, Tome. Tome, Tome, prej, můžu čerovat zbraň. Super, díky. Paráda. Dík, Rable, seš fakt kamoš. Tak, je to vyrovnaný. Nežby. Mně se zdá, že my se tady nevysereme prostě pryč tím hodla. Ale já nevím, co děláte, jo? Já tady postupu dál jako normální človíček. Tomíku, Rable, podívej. Rable, podívej. Já jsem našel flashlight. Hezký. To ty na to, to je nová Alien vs. Arnold edice. Tady ještě další. Mám doma uzamčený ty Vogue v šuplíku, jestli by mě dochtěl vkučit flashlight. Vůbec mě to nezajímá, upřímně. Okej, dobře. A vůbec to nepřipadá, kdo opravdu vážená, je to o něčem. Co kdybychom udělali, hele, co kdybychom začali k mýmu kanálu prodát merchandising a udělali bychom flashlight podle Strajka, vymodelovaný. Ale to by, jako myslíš jako prděl, ne? No, jmenovalo by se to Koblížek. Koblížek, ta už ale to je Illyho udělaná, už to mám odlitou doma já. Ne, to mě je jedno, ale my bychom udělali novou podle Strajka. No vidíš, aspoň když už nějakou máš, no, počkej, takovou odlitku, tak bychom měli vzor na to. Jenže starý bych ti podle mě k tomu nedal povolení. No jo, to mě je úplně jedno, že jo, já na něj zavolám tady mafii italskou, donutím ho, aby se probudil s koní hlavou na polštáři a on do toho hnedka půjde, jenom se neboj. Ježiši Kriste, to bude nějako... No já už se vůbec nebudu divit, až se probudím s koní hlavou na polštáři, od koho to bude jako. Ne, koní hlavu si schovávám jenom pro lidi, co mám rád, víš? Pro tebe bych měl rovnou ty betonové boty. Ach jo. Chlapci, já se přiznám, já jsem se ztratil. Jaký to překvapko normálně. Jaký to nečekaný vývoj událostí, chlape. Hoši, kde jste, kam jste se tam dostali, prosím? Ježiš, pojďte, Wolfe, děláš jako kdybys to nikdy nehrál. No prdele, já jsem to fakt nehrál dlouho. Ale mě to je jedno, to není můj problém. Kurva, Tomíku, kde jsi? Wolfe, v dalekým krajinách, v dalekých krajinách, je to tady strašně pěkný, jsou tady ty krápníky. Ne, tady je džůra, už jsem to našel asi. Ježiš, flashlighty už neřešíme teďka. Tady je spousta mrtvol. Orable, ty jsi šel pro mě, ty jsi hodný, děkuji ti. Ne, já jsem umřel. Drž hubu, kurva. Pojďte sem, já jsem našel artefakt našich dávných předků. To je Rablové tvoje tělo původní. Oh, hello. Rable, podívej. To tady načmárali ti troglodyti, když ještě žili v jeskyních. To jsou jeskyní malby. A měli bychom se pokusit zjistit, co se nám lidi snažili říct. Volte Trumpa 2017. Jestli 2020. To je za moc. No ne, to není za moc právě, to je úplně zadarmo, chlapče. Akorát to cenu národního respektu, no ale tak jako... Je, tak toto jsem nehrál fakt hodně dlouho, veši. A na všechno, ostatní to je Mastercard. Už jaký produkt placement, ty sračko. Hele, cashby.
Kdyby za mnou přišli, že chtějí, abych je tady propagoval, tak já nebudu ani váhat. Klidně jí zadarmo, jen tak víc, tak jenom pro tu novelitu. Jo. Hrable, kde jsi se naučil plavat? Že? Já koukám, že mu to jde jako rybičce. A už tam plave hore kotama, jak je to možné, že? Nemám nejmenší ponětí, hele, vůbec netuším, o čem mluvíš, Wolfíku. Já si myslím, že? Granáty. Rable, nepotřebuješ štížítko na stůl, když se učíš? Tak to myslím, že velký nepotřebuju. Kurva, au, pardon. Wolfe, nehraj si tady na talibánce, jo? Ty vole, granát! Ano, odpalí půl chajan. To jsi odpalil svým vlastním? Ne, já jsem tam s Vikama přiletěl granát, někdo pomohl. No já jsem tam házel granát, ale prej, ty jsi zabil Antleony vlastním granátem a pak jsi zabil sám. Já jsem ho přitáhl, ten tvůj granát, vlastně když já si ho přitáhnu, tak když jste ho uteč. Wolfe, když jsem říkal, že si nemáš hrát na talibánce, tak jsem tím nemyslel ten opak, že si máš hrát na talibánce. Ne, já jsem skutečně myslel, že máš talibán nechat jako stranou. Já jsem omylem klikl, ten granát se vyhodil a jsem ho chtěl sebrat a odpádal jsem se, víš. Wolfe! Tak co nového ve světě, chlapci, mám ještě 10 sekund. Já právě plánuju, jak budeme propagovat strajku Flashlight, víš. Kolik za ně budeme účtovat? Tak jako základní cena je 2000 korun, že jo? A výrobně 500. No ale to ale mohli bychom mít prvních 100 kusů podepsaných strajkem. No jo, ale chápeš, tam je o to, že tam je ten clone-like materiál, nebo co, nějaká jaký ta super... Jaký clone-like materiál, když z toho se dělali klony ve Star Wars, kde klony útočí? Ne, ten Flashlight, já to mám tady, tady někde mám tu příručku, jestli chci, já ti můžu dát přečíst. Ježiši, nechci. Že to je prostě nějaký super materiál, co prý jako necítit jak žena, ale teda... Kokainu? No, já jsem materiál. to jako out of curiosity jsem to koupil, hoši, nemůžu říct, že to je fakt pičovina totálně. No tak kdy to má být, kdy od toho to je, co myslíš, že by to mělo být? Ne, fakt, až ti prostě říkám, tak to zkusím z prdele, že kamoš to má, taky říkám tož for fun. Pičoši, jako to ale tvoji kamoši jsou divný. Jsou, jako, prosím tě. No, my jsme dostali ten kombajní stanstik. On se bavil o tom, že prostě jezdí se svojí přítelkyní po hřbitovech a dělají tam tydly fidly a další si libovala v tom, že bych chtěl zkusit, jak je to je s novorozenětem. Takže opravdu jsou kamarádi fakt někteří hodně divně, abych pravdu řekl. Ty vole, já na tu Moravu nikde nepojedu, tam jsou sami uchylní lidi tohle. Ty ale opravdu to mě přišlo jako kolik si to teda jako teda pardon, pan Ili si to velice chválil, já si myslím, že se pozvracím. Prosím tě, kolikrát pan Ili má ale tu kolečku navíc. Ale on je policaj, takže určitě normálně. No právě! To se vzájemně vůbec ani trochu nevylučuje. Já rád vylučuju. No já taky hlavně po ránu. Kam dáme věšky? Věšky, to se fakt nepotřebujeme vědět. Kam dáme věšky? No to potřebujeme vědět, Rable. Ne, že by rád vylučuješ po ránu. Kdo vezl do té miny mojí? Já. Proč? Já to tady na rozdíl od tebe rovnám, protože ty co to je naházel jako prase. Ale taky ti děkuju, taky ti děkuju. Ale teď to není vůbec rozdoměrně rozdělený. Ale je. Co za blbce to tady rozkládalo? Tady jsou dvě a tam jich je pět. No ale tak tam očekáváme průlom sovětských svazů. Ups, měl to mílek, tři jablíčka a dědeček, jenom dvě. Já jsem zjistil, že jde skočit dolů do té šachty. A doufám, no a zebral jsi veškerý svůj... Blbos. Hustý. Po fety už tam za ní nalez. Singlu to ale snad nešlo. No, tam byl určitě. Já myslím, že tam se ani nemůžeš dostat přes toho Vortigaunta. Co že jste říkali? Víš, že u něj, když mu řekneš, aby něco neskusil, tak to jako s malým dítětem a udělá přesný opak. Já jsem se naštěstí už respawnul, tak je to v pohodě. Aha, no tak veškeré, co tady bylo vybavení Rable, když to teďka vybíral, tak... Já jsem toho zase tak nebral. Je dole v propasti, no. Já jsem se bral úplně všechno. Tak já jsem musel... Úplně nějaký problém. Ne, vůbec ne, Tome. Já jsem na to zvyklý, jako. Přesně jak budete tu castlu si pamatuju, tak jsme hrali co-op s tebou a... Hoši, počkejte prosím vás, jak se teďka spavneme v té vesničce, tak tam je na stole výbava, tak spravedlivě si to rozdělíme. Dojdu, Thompson odstřelovačka, veškerá munice, jídlo, zbraně, všecko zebrané. Tomík, tak jinak... Opravdu. Je červená, musíme počkat, můžeme jet až na zelenou. Okej. Komu říkáš doktore, ty pičo, já jsem teprve bakalář. Aaaaaa!
To mělo být na Wolfa, ne na tebe, sorry. Wolf, Rablo, mě to je úplně jedno, na koho to mělo být, důležitý je, na koho to přistálo. Tady ničíš Trumpův podnik. Ach jo. Víš, že to přijme všichni, jak to budeme muset celý opakovat jako trotlové. Přesně, Rablo, takže laskavě nevcípni. Jo, přesně, Rablo. Jo, ano, ukažte doktoru Freemanovi, kde má vybavení, my jsme to všechno už vyžrali, protože jakože... No ne, nevyžrali, my jsme to naházeli do té šachty, že jo, protože nejsme posadovali. Ne, já jsem to všechno já jsem to všechno pozbíral, a vy jste mi řekli, než dneska až do šachty, tak jsem tam skočil, samozřejmě. Problém je, Rable, že ano, respawnuju se, ale bych to jednou rád měl také jako procházku růžovým parkem a nemusel se tady o nic starat. Cože jsi to říkal, Tomíku, ano, bude líp. Nic. Tome, co toto má být, můžu vidět, toto je jako systematické já rozdělení. Já jsem to nedělal! Já jsem se nad váma úplně tady zanevřel. Vote... Kurva... Mě to tak nešlo střílej, Wolfe, co je na tom tak těžký? Ne, ty miny jsou důležitý, boj. Ale... Tak, Goši. Pojďme na ně. Propaguju kombajn, víš? Staňte se i vy kombajn vojákem. Nechte si i vy nainstalovat svůj nový implantát. No počkej, Tomíku, takže když má třeba někdo zubní implantát, tak už je automaticky kombajn voják, že do budoucnosti. Aha, to není ono. To je za ty blbý otázky. Ano, ptali vrahu. Promiň. Díky. Ale shodneme se na tom, že Grix a Shikli jsou nejlepší postavy z Half-Lifeu. Shodneme se na tom, že se neshodneme. Wolfe, upřímně jako štveš mě. Děkuji, love you. Shodneme se rozhodně na tom, že pro ně měl udělat to. Ano, že mám kill minou. Měli, no. Si pamatuju, jak jsme se o tom kdysi bavili, když jsme měli nějakou naději na tom, že by Half-Life 3 někdy mohla vyjít. Takže to by tam mohl být co režim s těma dvouma. Myslíš tu posvátnou věc, která nikdy nevyjde? No, a víš co, naděje umírá poslední. Právě umřela. Jsme řekli my a pak jsme se Half-Life 3 nikdy nedožili. No, to je smutné. Ale možná jedenkrát naše realita děti. Je prostě realita, ta není smutná ani veselá. Ale třeba jedenkrát naše děti, víš co? Třeba taky ne. Třeba bude mít někdy děti, že možná to je taky tak, to je lepší než Half-Life 3, no jako. Rable, já jsem našel telefon, koukej. Hele, no chlapci, jako... Ty jsi mi ho sebral, to byla mina, ne, to byl joke. Okej, okay, tady. Chlapci. No, co máš, Wolfíku, za problémek no, zase? No, bude tam asi blitzkrieg. Ne, to mě je jedno. Jedno jenom kolečko uvozu, Tomíšku. Hážte tam granáty. Granáty připravit. Ale jsme tři, granáty. Já myslím, že takový problém to zase nebude. Hezky. Tady někdo cheatuje. Ty na to máš aimbot na těch granátech. Granáta. Bum. Granáty. Oh, ano. Díky, Radna. Tome, prosím, či neumři. To samo ale. To vůbec nebyla plánovaná sabotáž. Mně je to úplně jasné, já tam prostě jdu, bojuju a najednou revolverem byl za... jako... Ne, granátama, pozor. Ne, mě trefil Rable revolverem dozad. No, to už nemám na svědomí. Ale víš co, Tome, je pravda, že revolver to je... Ale oni v tunelu 36! Tome, ale to je jeden z nejméně přesných kvérů v té hře, že jo, ten revolver, to jako to pochopíme u Rabličky, jo, no, normálně tím netrefíš ani vrata od 100 doly. Přesně, že, jako úplně to naprosto chápu. Hoši, kde jsou turety? Ale když se podíváš na tuhle šachtu nahoru, tak taky zjistíš, že tahle šachta je jeden velký flashlight. Proč máme dva v jedný... Hele, vy pitomci, to jste nikdy nehráli RTSka. Já jsem však dal každou do jedné důry. Víš co, já si to upřímně vezmu a budu tu turetu tady nosit já a bude to. To je rozumný. Tak pojď sem ty jeden parchante. Ty hnusnej, skurvenej parchante. Vaši, pojďte. Kam? Tome? Okej, okay, tak ne.
taková hromadná chvilka ticha. Tak já se soustředím, tady hrajeme tu hvězdnou pěchotu.